člověk nezvládá, když se něco nepovede. U nemovitostí se vždycky něco nepovede. Můžete mít nejlepšího broukera, nejlepšího makléře, nejlepší nemovitost. Vždycky bude něco, co se v čase po nějaké době ukáže, že se nepovedlo. Můžete mít 10 let dobré nájemníky. Stalo se to nedávno mně. 10 let jsem měl nemovitosti, nebyl s tím nějaký problém. Najednou bůh, dvě nemovitosti, prostě jak kdyby se ti nájemníci domluvili. Přestali platit jeden úplně a druhý přestal platit na čas, to znamená 2-3 týdny spuštění u každé platby. A o nemovitost se moc nestarám. Problémy nastávají úplně všude, úplně u všech investic a u nemovitostí tím tuplem.